Po zápase s Kladnem poprosím o zhodnocení zápasu golmana Aleše Stezku. Jaký to byl dneska zápas pro tebe? Tak vyloženě pro mě to určitě bylo náročné, protože přece jenom jsem nastoupil po nějakých necelých dvou měsících do zápasu, takže vždycky chvíli trvá, než člověk si zvykne na to zápasový tempo. Přece jenom je to jiný v tréninku. V tréninku, když člověk nemůže, jak si může odpočinout, ale v tom zápase pořád musí jít na 100%. Ale myslím si, že jsem se do toho dostal docela rychle a kluci mi strašně nějaký moc pomohli, že ze začátku tam nebyly hned nějaký breakový situace a hezky ze zadu jsme to odbránili a celkově ten výkon si myslím, že byl dneska úplně jiný než jiný ty zápasy a že jsme si vlastně sedli, co jsme si řekli a myslím si, že to pomohlo, že každý to vzal za svý, každý si to asi uvědomil, že každý musí dělat něco ještě navíc. A máme spoustu mladých kluků. Dneska se ukázalo, že jsou to všichni strašně šikovní kluci a od mladých až po starých dneska výborný výkon u všech i u realizačního týmu. Takže všichni, co jsou počínají našeho týmu, tak dneska odvedli práci na 110%. Jaký to bylo pro tebe se vracet? Ty jsi byl naposledy na ledě, tuším, že z Jihlavou a to bylo 25. listopadu. 21. listopadu. 21. listopadu, jak probíhala tvoje rekonvalescence? Tak ze začátku vlastně jsem objížděl furt doktory a nějaký čas se myslel, že je to něco, pak zase, že je to něco jiného. Ale samozřejmě, jak se to dalo dokupy, pracoval jsem vlastně s naším fyzioterapeutem se vženem, pak s kondičním trenérem a pak na ledě vlastně i s trenérem. Takže za to jim moc krát děkuju všem, že se o mě jako starali a že to asi ty dva měsíce neměl jednoduchý se mnou, ale je to i jejich zásluha, že jsem se dal nějakým způsobem dokupy a že můžu zase pomoct klukům. A přece jenom necelý dva měsíce jsem koukal na kluky, tak i když ty zápasy byly těžké, tak prostě člověk cítí, že by rád strašně moc pomohl a hrozně mě to jakoby žralo v tomhle smyslu. Takže jsem vděčný za to, že už můžu klukům pomoct a doufám, že teď navážem na ty výkony, co jsme předvedli dneska a že ještě tam střelíme pár gólů navíc. Ale když budeme hrát takhle, tak to bude super a nesmíme teď polevit, musíme pořád držet to stejný tempo, co jsme drželi dnešní zápas, celých 60 minut. Takže takhle. No a s čím jdete rozbit do sezóny? 12. místo po zápase s Kladnem, přece jenom je to trošku níž, než očekávali fanoušci vedení před startem sezóny. Tak nějaké očekávání byly, ale nikdy nevíte, jak se ta sezona začne jak u sebe vyvíjet. Že jo? Samozřejmě máme tady nějakou koronavirovou krizi, což na to se nedá vymluvit, každý má ty podmínky stejný, ale myslím si, že byla nás nějaká deka tady, myslím si, že každý tým si tím projde a nikdy někdo díl, někdo kratší dobu a teď spíš záleží na nás, jak budeme vlastně pokračovat dál a já věřím a doufám v to, že budeme hrát tak jako dneska po zbytek i sezóny a že se dostaneme tou tabulkou zase vzhůru a budeme sbírat body. No. Tak mi napadlo, co z nějaký novoroční předsevzetí? Tak novoroční předsevzetí ani nějak ne, spíš takový přání. Nejsou to ani předsevzetí, přání, aby už tady ta korona virová krize skončila a aby jsme hlavně všichni byli zdraví, protože přece jenom to je nejdůležitější kort v téhle době a aby se nám všem dařilo a vyhýbali se všem ty zranění. Tohle to je tvoje poslední sezóna v AZ-u, na kterou máš podepsanou smlouvu, jestli to říkám správně. Uvidíme tě tady příští rok nebo ne? Tak na to si myslím, že je brzy ještě odpovídat a uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet dál a uvidíme, jak to všechno bude po sezóně. Aleši, děkuji. Děkuji.